Ahoj, děti, podíváme se na stranu 49, kružnice kruh, a pokud si prohlížím první rámeček, tak vidím, že je to o zapisování kružnice. Pojďme se podívat na video. Kružnici zapisujeme pomocí jejího středu a poloměru. Tak tady mám kružnice K, tady je střed, střed kružnice zapsaný a. Poloměr této kružnice rovná se 2 cm a to zapíšeme sem. Tak, to je poloměr kružnice. Takže to budeme číst a kružnice K se středem S a poloměrem 2 cm. Tak tomuhle bych už rozuměl, jenom bych dodal, že kdybych z té kružnice vymalování Celé té plochy uvnitř získal kruh, tak bych kružnici přejmenoval na kruh K, a to je velkým písmenem, a střed by zůstal stejný, a stejný by zůstal ten poloměr, a četl bych to kruh K se středem S a poloměrem 2 cm fajn, naučili jsme se číst a také zapisovat kružnici pomocí jejího středu a poloměru.